Ta letošní expedice je jiná především v tom, že je podstatně rozsáhlejší. Zatímco třeba loni jsme měli 2 pozorovací místa v Austrálii, přičemž to jedno místo bylo v podstatě improvizované a sice se všechno podařilo, ale bylo na opuštěném ostrově a cesta tam byla velmi dramatická na lodi a nedalo se tam přenést přílišného přístroju. Tak letos máme 4 perfektně vybavená pozorovací místa, která jsou navíc vybavená úplně novou technikou. Z níž část byla už použita loni, ale dokoupila se nová technika na všechna pozorovací místa, takže máme dosud nejlepší vybavení, které jsme kdy měli. Zase jsme rozšířili tu skupinu těch jontů, které pozorujeme, zatímco v minulosti jsme pozorovali téměř výhradně jonty železa, od železa 8krát ionizovaného až po 13krát ionizované železo, tak letos jsme to obohatili ještě o pozorování vápníku, totiž konkrétně 14krát ionizovaného vápníku, no a ještě také pozorujeme 9krát ionizovaný argon. Takže se dá říci, že zase jsme poněkud posunuli to, co bychom chtěli zjistit, no ale hlavně, co je pro nás důležité, abychom měli delší pozorovací řadu, protože slunce se velmi, velmi rychle mění a právě teď máme štěstí, že se nacházíme téměř přesně v maximu sluneční činnosti, takže máme unikátní šanci pořídit data právě v tomto období, protože z minulosti jsme prakticky nikdy tuto možnost neměli. Takže se velice těšíme na to, že konečně bude slunce v maximu a my budeme mít veškeré přístroje nachystané. To zatmění postupuje postupně z jihozápadu na severovýchod, začíná v Mexiku, přejde přes ten poloostrov Baja California, jde dál do Mexických hor, přejde na hranice Spojených států v Texasu a postupuje dál přes Arkansas a další státy, až dojde na hranice s Kanadou a ten pás končí někde v Kanadě. Z hlediska počasí je to tak, že nejlepší vyhlídky jsou v Mexiku, kde budeme mít jedno pozorovací místo poblíž města Torreón. Poměrně slušné vyhlídky jsou ještě v Texasu a v Arkansasu, kde ta pravděpodobnost pěkného počasí je, řekněme, lepší než 50%. No a postupně se ta situace zhoršuje. No a kdybych došel až do toho, řekněme, východu těch Spojených států a potom do té Kanady, tak tam je téměř absolutní jistota, že bude zataženo. Je tam dlouhodobě v té době prostě špatné počasí. Pozorovat slunce se dá v různých částech spektra. Počínaje radiovými vlnami přes prostě infračervené záření, viditelné, ultrafialové a tak dále. No a velmi rozšířené je dneska pozorování slunce v daleké ultrafialové části spektra. To jsou takové vlnové délky, řekněme 10 až 40 nanometrů, což je pochopitelně zcela neviditelné záření, které neprojde zemskou atmosférou, protože kdyby prošlo, tak tady nejsme, protože pro člověka by bylo smrtelné po delší dobu. No a při tomto pozorování těchto vlnových délek nám nijak nebrání prostě ta svítící fotosféra, to je ta bílá koule, co nám září denně nad hlavou, protože ta je na těchto vlnových délkách černá, úplně černá, nesvítí, ale nad ní září sluneční koruna. Takže ty úspěšné kosmické sondy pozorují tu sluneční korunu právě v té daleké ultrafialové části spektra. Pozorování slunce ve viditelné části spektra je mimořádně komplikované, protože se potřebuje clona, která zacloní fotosféru, abychom mohli vidět tu sluneční korunu. No a ta clona musí být hodně daleko a musí mít tu správnou velikost a zatím jedinou rozumnou clonu, kterou máme, je Měsíc. Samozřejmě existují kosmické koronografie, kde ta clona je ovšem blíž, a když je ta clona blíž, tak musí být podstatně větší než ten viditelný sluneční kotouč, co máme na obloze, protože kdyby ta clona byla příliš malá, tak ohyb světla na okraji té clony zcela zničí ten obraz. Sice svítá na lepší časy, protože by měla letos startovat kosmická sonda Proba 3 Evropské agentury, která má dělat takové umělé zatmění slunce. Ta sonda se bude skládat ze 2 částí, které budou vzdálené asi o 180 metrů a ta jedna bude dělat clonu té druhé. Ale je to prostě zatím první pokus, věřím, že by se to mělo podařit, takže jakási možnost náhrady toho zatmění slunce zde je. Ovšem tu přístrojovou techniku, kterou my tam máme, zatím není možné v podstatě vypustit do kosmu a navíc to pozorování těch jontů a prostě ty aparatury, které máme, jsou zatím příliš složité,
než na to, aby se dali vypustit do vesmíru. No a co je ještě důležité, totiž ta zatmění slunce jsou sice málo kdy, ale mají tu velkou výhodu, že je to všecko na Zemi a dá se tady experimentovat, měnit ty experimenty rok od roku, poučit se z chyb a tak dále. Máme, jak si bych řekl, velké štěstí, že existuje tady ta spolupráce mezi námi jako s to strojařskou fakultou, která zvládá jak tu techniku, tak tu matematiku kolem zpracování obrazu a Havajskou univerzitou, která ví, co máme dělat, umí zkoumat slunce, ví prostě, co na tam chtějí hledat a hlavně je schopna to celé financovat.